Vyberte si film, který byste rádi viděli v sobotu večer. Komedii o tom, co se stane, když se hrdinové ze snů objeví v běžném životě. Drama posledních válečných dnů na Slovensku. Nebo baladický příběh mladé ženy s trpkým osudem. Kdo chce zabít Jessie? V hodině 12. A nebo Advent. V sobotu večer sledujte Film na přání. Hlasujte na csfilm.juj.cz.